Když jsem se rozhodoval, čím budu, tak jsem začal pít čaj. Který vypadá a chutná jako káva. A volba byla jasná. Stal jsem se poslancem. A volba byla jasná. Stal jsem se premiérem. A volba byla jasná. Stal jsem se prezidentem. A nakonec jasná volba zvítězila. Stal jsem se popelářem.